Tak tady máme dnešní zprávy, ty jsou docela, myslím, zajímavé, jak vidíte. Tak denně musím dávat mobil na nabíječku tolikrát, že v podstatě mám zase pevnou linku. To známe všichni, bych řekl. A tady. Toto stromořadí bez podpory Evropské unie. Pokud to vidíte, tam žádný stromy nejsou. Tak, prosím, další. Tohle to jsou, prosím vás, WC a otvírací doba těch WC je 4.20 až 0.45, pondělí až pátek, sobota od 4.50 do 0.45 a tak dále. Zajímavá věc je, že poplatek za použití WC je 8 korun, klíč si vyzvednete osobně v pokladně a záloha na něj je 50 korun. Mně se zdá dobrý tenhle ten příspěvek, který na to napsal. Jednak je tady hezký šám od leva, který napsal nachcatým na dveře. Ale ještě lepší je Patrik Šťovi Šťovíček, který napsal bez tak se každej dojde vychcat do křoví nebo někam. Taky dobrý. Tak. Tohle je, prosím vás, abyste to pochopili, napsáno zavřeno, protože to je na vietnamském obchodě. Tak. A tohle je taková větší aféra, to vám musím ukázat, teda přečíst, protože to asi nevidíte. Udělejte něco s tím vaším psem, nikdo nebude poslouchat štěkání ve dne v noci, jinak budeme postupovat jinak. Děkujeme spoluobčané SP. Spoluobčané. A pod tím, to jsem si musel přepsat, protože to písmo se zmenšuje, pod tím je napsáno. Ty ubožáku, proč se stěhuješ na vesnici, když ti vadí zvířata? Táhni bydle do centra, si obyčejná zrůda. Ty sám a přestaň mluvit za vinořský občany. Pod tím další je, vzal jste mi to z úst, tohle jsou zlí, nenávistní a zbabělí lidi. Pejsek nijak neštěká. A na to, že má chudák u čumáku zastávku, tak si nikoho nevšímá. Jiný by se uštěkal a on si v klidu leží. Tak, ještě máme něco? Nemáme. Tak to by bylo všechno.